Digitální vizitka ti umožní sdílet všechny důležité informace jedním kliknutím nebo jedním dotykem. V tomto krátkém videu ti ukážu, jak si ve Fulpio vytvoříš svou první digitální vizitku. Přihlas se pomocí e-mailu a hesla, nebo použij Google či Apple účet. Po přihlášení se dostaneš do sekce Profily. Klikni na Přidat nový a vytvoř si svou první digitální vizitku. Nejprve si vyber šablonu. Můžeš zvolit předpřipravený design nebo začít jednoduchým stylem s názvem Vlastní design. Neboj se, šablonu můžeš kdykoliv změnit v části Design. V dalším kroku pojmenuj svůj profil. Tento název vidíš pouze ty v aplikaci. Teď si zvolíš webovou adresu svého profilu. Zvol si jednoduchý název bez diakritiky. Část fulpio.com/u- je už předvyplněná. Ty upravuješ pouze text za posledním lomítkem. Fulpio automaticky zkontroluje, zda je adresa volná. Pokud chceš, můžeš ponechat i adresu, kterou aplikace vygenerovala automaticky. Ta ale není příliš přehledná, proto doporučujeme zvolit si vlastní název. Klikni na Pokračovat. Tvůj profil je nyní vytvořen. Tvoje digitální vizitka je nyní připravena k úpravám a přidání obsahu. V dalším videu ti ukážeme, jak přidávat obsahové bloky.